Ještě než začnete přivazovat lano, dobře si rozvažte, za co je uchytíte. Ukážeme si několik příkladů, několik možností uchycení. Například u žiguly máme možnost upevnit lano na držák nárazníku. Možná, že se vám u škodovky bude zdát spodní rameno předních kol dost pevné, ale stane se, že párkrát škubnete a je po geometrii. Proto je výhodnější přivázat lano na oko pod přední nápravou, které je k tomu určeno. Podívejme se na opačný příklad. Škodovka potáhne žiguly. Na zadní části škodovky vám nezbude nic jiného, než lano přivázat k příčce, která drží motor. Na předku žiguly použijete opět držák nárazníku, který má oko vhodné k přivázání lana. Nikdy lano nepřivazujte přímo k nárazníku. Nemusel by vydržet tah a při prudším trhnutí by se ohnul. Výhodnější je uchycení lana za držák nárazníku. Rozjetí by mělo být plynulé. Vůz, který táhne, musí nejdříve zvolna popojet, aby se vlečné lano ležící na zemi napjalo. Na znamení, že je vše v pořádku, se vozy rozjedou. Pro bezpečnou jízdu na laně je nezbytné, aby si oba řidiči domluvili způsob signalizace. Záleží na tom, zda jedeme za světla nebo za tmy. Stačí, když se omezíte na dva signály. Jeden pro zastavení, je-li něco v nepořádku, druhý pro rozjetí. Řidič, který táhne, musí neustále pozorovat tažený vůz ve zpětném zrcátku, aby mohl včas reagovat na domluvený signál. Brzdění je hlavně záležitostí řidiče druhého vozu, kterému se řidič prvního vozu přizpůsobuje. Je-li nutné brzdit, dá to řidič předního vozu včas na vědomí. Při zastavování musíme dbát na to, aby lano zůstávalo neustále napjaté. Pak se vozy mohou bez škubnutí plynule rozjet. Při vlečení vozu dejte pozor na uchycení lana. Mohli byste napáchat víc škody než užitku. Tažení je náročnější operací pro toho, kdo je vzadu. Lepší řidič tedy patří do vlečeného vozu. A nezapomeňte, nemůžete táhnout vůz, který nemá v pořádku brzdy.